Silný tým, úspěch a životní rovnováha. Dream Team CZ. Tak, děkuji moc za slova. Tak, jak to bude uvedené, chci vám dneska ukázat možnost, jak ovlivnit svůj život pozitivní v různý směry. Prakticky nebudu vám říct, co máte vy udělat, ale řeknu vám, co udělal já. Já myslím, už mám dost zkušeností. Jak slyšíte, dnes jsem úplně Čech, jsem už půl Čech za chvíľku a půl Němec. Podnikám tady už dlouho, podnikám taky v Německu, nebo podnikal taky v Německu. A teď je třet moje životu tady v České republice a já myslím, je to třet Evropa a je to výborně místa, odkud se dá člověk pracovat buď lokální, nebo taky mezinárodní. Tak celý život pro mě byl důležitý být mezi lidi, být mezi pozitivní lidi, a být takový konektor, takový spojka mezi lidi, protože já vím, jeden chce to, ten druhý má to. A když ti dvě jsou dohromady, potom je to dobrý. A tak to funguje v malým. V minulosti bylo to vždycky důležité mít dobrý konekce. My říkáme u nás vitamin B v Německu. To je beziehung, jako já nevím, jak se jmenuje to česky, ale víceméně je to něco, co potřebuješ mimo peníze, aby to nějakým způsobem funguje. Vždycky je tohle, to spojení plus peníze. A toto celý život udělám v různé oblasti a potom podnikat hodně intenzivní, protože vy víte to, když máte kolem sebe lidi, kde jsou třeba teď 25, 27, 30, oni potřebují expandovat. A většina čas lidí má jedno zájem, jak najdu materiální základ pro svůj život, pro svou rodinu, jak můžu něco stavit, jak můžu vůbec žít a jak můžu žít hlavně jinak než svoje rodiče. Tak si myslím si skoro každý. Zase myslím v první část životu jde to hodně o expanzi, je to o peníze a je to o tom něco tvořit. Jo? Víc a víc mladší lidi chtějí něco, co má taky smysl. Já tentokrát chtěl bych jenom, aby mám materiální věci, protože víceméně žije vždycky velmi jednoduchý, ne chudý, ale relativně jednoduchý malý být, ani nebyl moje, ale hodně myslím do 30 bydlel a 27 metr čtvereční a tak. A nebylo to úplně ono. A když jsem byl na dovolená, podíval, kde ty lidi, kde mají peníze, pil kávu v nějaký kavánu, kde byl nějaký restaurace a tam nebyl, jak koukal akorát a říká, tak to nemá zůstat. A právě proto hodně investoval na business a hledal hodně možností a chtěl ty možnosti využívat. V toho rámce dostal na zajímavý nápad, díky jeden člověk do představil mě nějaký metoda, nějaký cesta, jak můžu tvořit svoje business, relativně nezávislý, bez velké investice a bez nějaký omezení, co se týká města a příjmů. A to víte, jako je to takovýhle kouzlo, když nemáš žádný limit a říkáš, ale dělej a získáš tolik, jak stíháš. Jo, a myslím, toto udělal, měl velký hlad a, a makal den a noc. A potom zjistil během ty čas, je to sice hezký, všechno funguje, se strana finance, je to výborně, otevří to úplně nový pohled na ty věci, když cestujete, protože rád cestuju a viděl hodně ze světu, letěl a viděl a říkal, wow, co všechno je možné, to chci. A potom zjistil, to je jenom jednostranná. Protože potom zjistil, je to možno směšný, ale mám taky tělo a ten tělo musí taky fungovat. Nestačí, když peníze funguje, nestačí, když business funguje, tělo musí taky fungovat, aby vůbec ten tělo můžu něco z ty peníze udělat. Znamená, potom zjistil to téma zdraví.
je v ten bod důležitý, když už nemáš zdraví. A já hodně byl extrémní jednou na business a zdraví to bylo, to zapomněl. To byla samozřejmost. A potom zjistil, to není samozřejmost. A když potom jsi nemocný a jsi hotovo, potom ani už neměl moc myšlenky na peníze. A mně to bylo relativně jedno, protože mě něco jiného bylo důležitý. A potom zjistil taky v té situaci, jak důležitý je mít nějaký přátelé, nějaký normální lidi kolem sebe. Protože já měl vždycky lidi kolem sebe a to byl vždycky business. A zjistil, aha, business je něco jiného než normální život. Jo? A potom zjistil, haha, byl to možno dobrý na budoucnost tak dlouho, jak to jde, ještě to nějakým způsobem udělat, aby je to nějak vyrovnaný. Aby jsou tam business, finance dobrý, aby zdraví funguje dobrý a taky na druhé straně, aby je to spojení na přátelé v různé oblasti je tam taky. Aby ty tři věci jsou tam. Jo, právě toto koncepce chci vám dneska ukázat, jak to udělám a budu vám speciálně ukázat tam jeden bod, co se týká finance. Ale víceméně ze styl nestačí to v životě mít jeden bod super, musí být všechny body minimálně dobrý až super. Jo? Protože jeden bod bez ten druhý, znamená finance bez zdraví je skoro ničemu. A finance a zdraví bez nějaký dobrý přátelé je taky málo. Přátelé, ale bez zdraví taky nepomáháte vám moc. A přátelé zase, finance je ten turbo. Já říkám, finance je turbo. Když někdo má zdraví, má dobré konekce a má ještě peníze, potom je to to, co můžu dělat, ještě umocnit, aby to je větší, aby to funguje ve větším. Jo, to je takový katalyzátor, ty finance. Říkají lidi často, peníze zkazí charakter. A já osobně myslím, peníze ukazuje charakter. Jo, když někdo má peníze, má možnost ukázat svůj charakter. Buď tak nebo tak. To záleží, jak to chcete. Možná můžete podívat kolem se, potom vidíte to, co myslím. Ale víceméně můj cíl je mít ve svůj život rovnováhu mezi ty tři oblasti. A moje cíl je být inspirace taky pro jiný lidi, snažit se ty tři faktory dávat do rovnováhu do svého životu. Protože moje zkušenost je taky potom, jakýkoliv business funguje mnohokrát lepší. Když máte tam zdraví, silní lidi, kteří mají dobré konekce na normální jiní lidi, potom business je relativně jednoduchý. Business není tak těžký. Business je matematik, jo. To je zase, není to tak těžký. Jo, jako normální business můžeme říct úplně primitivní, koupíš něco levnějšího a prodáváš to dražší. To je normální business. Víceméně, a to máš v jakýkoliv oblasti, je to takhle. Jo, a větší business je, když to multiplikuješ to všechno a neděláš to jako jeden člověk a jako tisíce lidí. Jo, to je, myslím, to rozumí každý. Ja, každý, kdo podávají nějaký vajíčka tady na vesnice a produkoval na svoje ptáky tam ty vajíčka, nebo já nevím, jak se jmenuje, ty zvířata tam, jo. Český, also německý vím to, ale český slovo, no to nevím. Slepice. Jo, slepice, no. Jsou taky ptáky, no. No, ne slepice. Zase, jo, slepice vyrábí nějaký vajíčka, potom ten člověk do vlastní ty slepice počítá, kolik mě stojí ty slepice, kolik oni žerou, kolik to dělá všechno a potom ty vajce přidají tam svoje marži a prodává to. Jo? A úplně stejný funguje to všude. Jo, a potom máte ještě ti, kde mají třeba peníze investovat a oni mají potom, neprodávají ty vajce sama, oni prodávají ty v supermarketu a exportuje to do světu, ale to počítání to stejný, akorát ten faktor je jinak. Jo, samozřejmě, když já sám to prodávám, umím mín, než když to prodávají tisíce lidí. To je logický. Co znamená, myslím, z toho strana, myslím, business opravdu je velmi jednoduchý. To základní myšlenka. Těžší je, myslím, vztahy v rodině, vztahy v přátelé,
mít zdravý pořádku, proto říkám, když ty dvě oblasti jsou dobré, business funguje taky. Zase u mě ten se byl opačný, spíš já měl ten business a potom zjistil ten zbytek musím dělat. A já myslím, každý má to v životě nějak. Jo, jeden oblast je lepší, jeden oblast je horší. Proto my jsme potom zakladli spolu s manželkou to spolek Dream Team. A Dream Team je spolek, co je orientovaný na to, aby prakticky každý může jít svoje cesta, ale má v oko ty tři oblasti. Jo? Tady máte třeba členy našeho Dream Team, reprezentativní pár, které chtěli se ukázat takhle. Tam vidíte různý lidi z různých historií. Každý tam dělá něco jiného, ale nás spojí to misi opravdu ten život mít bezpečný, pozitivní a mít nějaký vývoj. Jo? A třeba když chcete koukat na mě tady, pak si tam napsal svoje historie a tady je vidíte, vztahy a peníze jsou důležitý, peníze a zdraví jsou důležitý a prakticky je to tady napsáno. A proto říkám, tady máte taky moje hlavní slogan, vztahy nejsou business. Vztahy je něco jiného než business. Jo? A tady vidíte, já začal dělat, když to poznal, začal dělat v různých jiných oblasti moje aktivita, moje čas investovat. Moje čas na začátek byl jednom business a potom začal, aha, existuje taky něco jiného než business. Jo, a potom začal udělat Aikido, to je bojový sport. Zase výborně parta lidí myslí úplně jinak, když jdete někdy na Aikido, vidíte, to jsou takový lidi, kteří taky nejsou úplně normální, ale to je jedno, mně to líbí takhle. Jo, a víceméně tak to běží. Proč třeba chci s vámi dneska mluvit o finance? Jak chci s vámi mluvit o finance, protože neznám vaši zdravotní stav, a to je potom spíš osobní věc, neznám ty situace vztahový, co máte třeba u sebe a třeba svoje většího okruhu lidí. Jak jste tam? To neznám. Ale já vím, jak funguje finance a můžu to taky na takovýhle platform vám ukázat, jak můžu být řešení, aby člověk je stabilní, finančně stabilní. Jo, protože moje cíl byl vždycky být finančně stabilní. Co znamená pro mě finančně být stabilní? Stabilní znamená, já nemusím přemyslet, když umím příští měsíc zaplatit svoje faktury na nájem, na voda, na plyn, na všechno, na jídlo a na děti a na všechno. Jo, když toto základní výdaje, co mám každý měsíc, aby nemusím o tom přemyslet, když mám nebo nemám. Protože to je strašný, já to znám, jak to je. Jo? Nebo když můžu jít na pumpa, můžu to tankovat na pilno, nebo ne. Nebo když musím tam dělat u 1000 korun stop. Jo, zase to, nebo můžu jít do servisu, nebo nemůžu jít do servisu, nebo radši čekám ještě. To jsou takovéhle věci, no minimálně je to blbý. Zase to je stabilita, jo. Zase a potom, um, a to není pohoda. Pohoda je potom, když mám na víc, aby vždycky mám něco v kapsu. Na nějaký nesmysl. Nesmysl je největší radost. Já nevím, jak u vás, ale prakticky, když kupte si něco, co nepotřebujete, co každý říká, ty debil, co koupíš tam, to nikdo nepotřebuje. A vevnitř říkáte, wow, koupil si něco. Je to kravina, vím, ale koupil si to. Jo? A toto je to, co baví. Mě to baví třeba. Jo? Ale kdo má v kapsu 3-4 000 volný peníze, co můžu vydávat na nějaké kraviny? Jsem přesvědčený o tom, jsou to málo lidí. Jo? A zase to je třeba dobrý pocit. Jo? A potom je ještě další věc, dovolená cestování, vše investování na sebe. Znamená, to je potom krok za krokem jede to nahoře, ale ten základní pocit je bezpečný, aby mám něco, aby jsem funkční nějakým způsobem, aby nemusím furt přemyslit. No a jak je řešení? Řešení, já můžu vám říct, co není řešení. Řešení není, když máte jenom jeden business
a máte tam jenom jeden příjem. To není řešení. Protože každý biznes jde nahoře a jde dolů. Nikdy. Jo? Každý biznes má svoje lepší a horší časy. Znamená, to není řešení na to, co říká. Když máte třeba jedno práce, když chodíte do práce, pracujete tam, máte dobrý zaplacený funkci, vyděláváte tam třeba 100 000 měsíčně a máte jedno práce. Je to řešení? Není to řešení. Protože z nějakého strukturálního důvodu nikdo rozhoduje, ta firma tam zmizí, nemusí být zlý rozhodnutí. Nikdo rozhoduje, to už tam nebude. Nebo počasí bude špatně, nebo já nevím co. A je to pryč. A co potom? Co potom ten leasing, co potom ty hypotéka, co potom to? Já znamená, taky není řešení. Nebo děláme to jinak. Also moje návrh je, moje základ je jinak. Musí mít 3 různý příjmy. 3 různý prameny peníze. Ja, třeba může být práce, aby máte základ zaplacený, nebo důchod, aby máte základ zaplacený. Potom, potom něco navíc, něco, co vám baví, nějaký přivídělek, nebo nějaký koníčka, nebo něco sám dělat. Něco, ale za každý, nebo nějaký další práce, nějaký půlka úvazek, nebo jedno co. Něco navíc. Jo, aby máte 3 různé věci. 3 různé věci, ne čistý stejné věci. A toto, tam vidíte, tam hraje hodně roli čas. Protože když já pracuji jako manager 12 hodin v jedné firmě, vydělávám třeba slušný peníze, ale nemám čas, ani nemám hodinu pro sebe, ne, ani pro další biznes. Jako dlouhodobě myslím, je to nebezpečný. Stejně jako když mám třeba jenom jeden biznes, investuje tam všechny čas, všechno. Když z nějakého důvodu ten biznes už nefunguje takhle, potom mám problém. Jo? Proto říkám stabilita, 3 různý příjmy. A jedno z toho příjmu, co můžu z plného pusu doporučit, říkám plného hubu, chtěl říct, ale myslím, to není slušný, no, a z plného pusu nebo plného, no, můžu to doporučit. Je něco, co nestojí extra investice, co nestojí moc čas a je to dlouhodobě praktikabilní udělat. Jednou z věcí, co stejný uděláte. A prakticky toto je moje hlavní business. Myslím, to dneska moje hlavní business. A je to spolupráce s firma, co produkuje výrobky, distribuje ty výrobky, financuje ty výrobky, bere všechny záruky pro ty výrobky a já jsem ten zprostředkovatel. Já zprostředkujem ty možnost a taky ty produkty na jiný lidi. A to je to samé, co chci vám třeba teď nabízet, protože my pracujeme, mám partnerství firma, moje partnerství firma se jmenuje MV. MV možno už znáte, slyšíte o tom z různého pohledu. Doporučím vám na základ moje doporučení jít na ty stránky od MV a se tam bezplatný registrovat, aby máte přístup na veškeré informace. Protože tí firma je dneska tak široká a má tak různé rodové možnosti, není to možné během 20 minut vám to vysvětlit. A my prodáváme přes ty firma, nebo prostředkujeme, prodáváme doporučení přes ty firma výrobky z oblasti zdravý životní styl, potravinové doplňky, krásu, osobní péče, domácnost, vodní filtrace, všechno, co je blízko na tělo. Já říkám to úplně jedno. Všechno, co denně používáme, my doporučíme, distribuujeme, pracujeme s tím. Já říkám na začátku, to nedělá víc práce. Ty konzumní produkty stejně používáte, znamená, doporučím to u nás vyzkusit. My máme zubní pasta taky, stejně jak máte vy doma zubní pasta, my máme prášek, máme ty různé věci, co stejně používáte. Můžu vám to potom ukázat u mě, třeba jak to používám, ale víceméně u nás můžete to vyzkusit. A
co já myslím u nás dobrý, co vidíte taky, potom, když máte přístup na ty stránky, my máme záruka spokojnost. To znamená, to 90, nebo prakticky to 90 dní můžeš všechno testovat, nebo to 180 dní, ani nevím, jak dlouho to je, protože vždycky to firma dělala. Můžeme vrátit výrobky, získáme peníze zpátky, takže jsou používány. Doporučím z toho důvodu to opravdu všechno vyzkusit. Já samozřejmě budeme potom trošku spolu na to podívat, co pro vás je zajímavé, co není, a třeba naradit to, co dimenzu používáte. Jo? Ale vy vidíte, já mluvím na začátek o zdraví. My máme právě v té firmě hodně věcí, kde jsou na zdravý životní styl. A nemáme jenom produkty má každý. Ale my máme u nás obrovský vzdělávací programy, přístup na kurzy, protože myslím znát, jak opravdu je něco, nebo vidí tam, rozumí souvislosti a učí to, je stejně důležitý, než mít přístup na dobré výrobky. Zase potom víte, na co udělat pozor. My máme u nás přístup na takovýhle vzdělávací systém. Ten vzdělávací systém je taky bezplatný. Znamená, vy můžete si tady registrovat pod moje číslo, potom vy jste členů v moje týmu. Když vy jste členů v moje tým, má to pár, pár souvislostí. Za A, já mám zájem, aby vy budete vydělat, aby vy budete cítit dobrý. Jo? Protože když vy jste tam v mojem týmem, mám taky svoje procenta na celkového obrat moje. Já vydělávám na to. Ale na co vydělávám? Já vydělávám z toho, protože mám mnohokrát větší obrat jako jednotlivý člověk a vydělávám tam určitě procenta na základ svého většího obratu. Já nevydělávám na hlava, nevydělávám na vstup, ale vydělávám na celkový obrat, co tvoří moje skupina. Ale toto je třeba, nebudu vám říct, my jsme přátelé, protože neznám vás. Jo, nebudu vám říct, já vám pomáhám jenom tak, protože jsem tak dobrý. Tam mám velmi jasný záměr. Když všechno funguje, je to pro vás dobrý a pro mě dobrý. A když to nefunguje, je to pro vás na nula a pro mě taky. Náš riziko je ty čas, co spolu investujeme. Proto díky toho, když to už dělám 30 let, vím přesně, jak to funguje a vím taky, jak to nefunguje. Znamená, určitě budu vám říct ty kroky, kde jsou nutné, když chcete nějaký suma vydělávat. Ale právě teď jsme na ten bod, co právě nevím, proto taky nebudu v detailu o tom mluvit, protože nevím, když chcete jenom třeba konzumovat věci, chcete jenom trošku něco začít se vzdělávat, nebo když chcete třeba přivydělávat, nebo chcete nějaký větší příjem, nebo vůbec je váš zájem. To je potom předmět naší osobního rozhovoru, ale ukázám vás třeba jenom takovýhle přehled. Prakticky u nás jsou prakticky více možností. Díky té licenci, co máte, potom bezplatný, můžete se registrovat a koupit na velkou obchodní cenu. A potom můžete to třeba doporučit, dát svoje známí, oni koupí taky na vaší e-shop. A vy máte na to obchodní rozpětí 10%, to můžete většit, můžete to rozšířit nekonečný, nebo můžete potom pracovat, tak jak říkáte na začátek, víc lidí spolu, dokazují mnohokrát víc než jednotlivý člověk. Znamená, můžete tam spojit víc lidí, systém na to máme, a my tvoříme pro tento tým větší obrat. Na to vyděláváme všichni víc. A to můžeme být v menší úroveň nebo na větší úroveň. Znamená, předmět našeho první nebo druhý rozhovoru, co budeme potom udělat, když jste v mojím týmem, je, my budeme spolu udělat nějaký malý analýza, co vůbec chcete, co je vaše cílová představa, a potom domluvíme o tom, co je třeba nutné udělat. Ale předtím byl to dobrý podívat opravdu přímo na ty stránky, se trošku rozkoukat, protože když to vysvětlím všechno, budeme tady sedět 4 hodiny a to nechci. Jo, zase můžete si rozkoukat, registrujete si tam, rozkoukáte se, potom budeme nějakým způsobem tam 1-2 měsíce se orientovat a potom řeknete, když chcete to v menším
v větším udělat, nebo chcete končit. Jo, zase můžeme rušit ty licence a potom je to vyřešeno. Není problém. Ale vy potřebujete na začátek určitě přístup na ty informace, aby můžeme tam konkrétní o jednotlivé věci mluvit. Co mě třeba osobně líbí, je, já můžu tento business, co vypadá tak hodně široký, napasovat vždycky na konkrétní životní situaci, co mám. Jo, začne to, myslím, v 29 nebo 27, plus minus tak, nebo 25, ani nevím. Hodně dávno začne to. A chtěl vydělávat. To můj fokus byl expanze. V více zemích jsem byl. Jo? Ale dneska samozřejmě mám úplně jiný situace, mám jiný fokus. A mezi tím na začátek měl jiný fokus na jiný výrobky než dneska. Dneska pro mě je hodně zajímavý zdravý životní styl, co pro mě dřív byl úplně jako na nic. To vůbec neměl zájem na to. Jo? A znamená, můžeme to pasovat na to. A výborně je, můžeme s tím cestovat, můžeme s tím být spojení a prakticky, co je na to nejlepší, my jsme nějaký komunita lidí v Dream Team, kde jsme víceméně nabízíme různé věci, nějaké společné věci. Já třeba my máme u nás Dream Team seminář, to je seminář na osobního vývoju plus určitě business schopnosti. Jo? A my máme ten fokus na lokální osobní věci. Jo? Samozřejmě my máme možnost u nás mezinárodně pracovat, ale já dávám důklad na to, aby opravdu můžeme osobně se setkat jako mezi normální lidi a třeba být třeba 2, 3 dny dohromady a se tam domluvit opravdu věci. Potom my máme u nás taky věci, kde jsou prakticky, no, nabízí to různé firmy, ale u nás je to trošku jinak, co nabízíme. My nabízíme u nás kurzy, aby či oblasti funguje líp. A jsou tady, třeba můžete na to podívat, cesta k výjimečný výsledku mastermind transformace. Dneska myslím, dneska zná každý, co je mastermind a co je transformace. A prakticky my to uděláme tam v malým týmem a pracujeme spolu. Jo. Zase vy budete zetkat, když budete tady díl, budete zetkat určitě lidi díl a můžete pozorovat, jak každý roste. A myslím, to je výborně, když člověk nevypadá furt jako exot, ale když je spojený s jiný lidi, kde mají třeba stejný šílený napady, když chtějí opravdu víc životu. Nechtějí být spolu jenom s lidi, kde furt počítají, jak dlouho je šel na důchod a co bude lepší a jak je drahý benzín nebo není drahý benzín. Jo, zase to běžný věc, protože u nás jsou úplně jiný témata a na to je toto komunita. Ty komunita máme taky skupinové setkání osobní a my máme tam mnohokrát víc, než na ty web stránka je, protože u nás jsou dlouhodobé kontakty mezi ty lidi a to je pro tebe taky pozvánka, přijď do našeho týmu, podívaj na ty příležitosti a pak zároveň třeba potom domluvíme si na finanční perspektiva, jak z toho biznesu, co děláme, co nás taky do určitě míru spojí všechny, jak se dá s tím dobře vydělávat. Also moje návrh je registrovat se a potom domluvíme si za 2, 3 dny, jak ty první 2, 3 kroky, jaký informace jsou tam důležité a ukázám vám to. Možno je ještě důležitý jedna věc. My máme u nás taky aplikace, MV Plus se jmenuje to, a tam máte kompletní všechny ty MV Akademie, ty kurzy a všechno máte v telefonu. Vidíte tam celý svůj business, můžete s tím registrovat, můžete s tím prodávat, můžete s tím víceméně všechno udělat. MV Plus se jmenuje ty aplikace a to je spojivný potom na vaši online účet. To znamená, to výborně věc, hlavně, když máte mezi tím třeba čas, tam jsou krátké lekce, to není lekce hodinu, jo, tam jsou kurzy, jak vydělávat tohle, a to jsou 6 minut, jo, znamená vždycky velmi instantní a s tím můžete potom pracovat, vždycky na svoje další krok, ne na další milion kroky, ale na ten další krok. Tam dáváme ten fokus. Tak, znamená, když máš na to zájem, budeme držet spolu kontakt a domluvíme si. Teď je místo třeba na otázky
a to řešíme potom osobní. Tak děkuji. Silný tým, úspěch a životní rovnováha. Dream Team CZ